Ano, máme za sebou první anglický týden. Kdybych ho měl zhodnotit, tak si myslím, že jsme obstali tak na půl, protože samozřejmě byli bychom rádi, kdybychom vyhráli všechny tři zápasy. Podařili se nám vyhrát dva, ale chtěli jsme zvládnout hlavně ten třetí, protože jsme hráli přímo s účastníkem, který je vedle nás, takže jsme se na to koncentrovali, chtěli jsme to zvládnout a my jsme to moc nezvládli, takže spokojenost nemůže být stoprocentní. Na druhou stranu už jsem říkal tolikrát, že ten soupeř není žádný lehký a my jsme vyhráli dvě utkání a jedno jsme prohráli, takže zase to nebyla ani úplná nějaká hrůza, ale čeká nás další anglický týden a nebude méně důležitý, protože znovu hrajeme, začínáme s týmem, který na jaře je suverénně nejlepší ze všech a ještě nestratil ani bod a myslím si, že se máme na co těšit, ale věřím v naše schopnosti a věřím tomu, že opravdu tak jako pokaždé, že máme kvalitní tým, máme takový tým, aby jsme porazili i takového soupeře, který má takovou formu, takže bude záviset na nás, aby jsme se poučili z toho předešlého týdne, kdy jsme ten zápas nevyhrali a poslední a aby jsme už předvedli v tom dalším utkání právě s tím Jičínem úplně něco jiného, protože, jak už jsem několikrát řekl, tohle by bylo asi málo. Jak už jsem řekl, čeká nás další soupeř a tentokrát asi je ten nejlepší z jarní části, protože Jičín opravdu ještě nezaváhal a vyhrává doma, vyhrává venku a nebude to zase nic jednoduchého. Takže čeká nás další ten anglický týden, to znamená v neděli Jičín, ve středu hrajeme se Vsetínem a potom jedeme zase do Kozlovic a z těch třech týmů jsou tam dva, které se točí zase kolem nás a my neznáme jejich ambice, ale každopádně my se budeme snažit chtít vyhrát každé utkání tak jako po každé, ale máme samozřejmě respekt z každého soupeře, to se týká i teďka nejbližšího, to znamená Jičína, ale musíme si taky věřit, protože já věřím, že ty kluci opravdu mají kvalitu na to, aby tyhle ty zápasy zvládali a myslím si, že máme co napravovat. Je jasný, že v posledním zápase jsme to moc nezvládli, protože byla tam i nějaká absence, někteří hráči nehráli, protože nemohli a zase nemáme tak široký kádr, aby to potom nešlo pocítit, takže šlo to pocítit, my jsme zápas nezvládli, jedeme dál, teď nás čeká v neděli ten Jičín a já věřím, že na ten Jičín už ta sestava bude zase nějak trošku jiná a že ty hráči, kteří nemohli, tak už budou moci naskočit a myslím si, že to je taková nejlepší pozvánka pro lidi, kteří by nás mohli přijít podpořit, protože opravdu soupeř je velice kvalitní a jak už je známo, tak my uděláme všechno pro to, aby tady na Indianech si odsud nikdo neodvezl žádný bod. Tak ambice, jak už jsem to řekl několikrát, sedíme tady každý týden a řešíme to po každém zápase, jaké jsou ambice týmu. Několikrát jsem to řekl a řeknu to znovu, snad už to všichni zapamatují. My nemáme žádný úkol, že bychom museli postoupit. My samozřejmě uděláme pro to maximum, aby jsme byli co nejvýš po 30. kole, ale ty naše výkony jsou zatím takové kolísavé, proto zatím na té špici nejsme. Přesto máme ještě pořád 7 týdnů, tam je ve hře 21 bodů a pokud přijde nějaký tým, který udělá sérii zápasů, protože ty týmy hrajou ještě mezi sebou, tak se může stát cokoliv. Ale já už opakuju, my uděláme maximum pro to, aby se to třeba podařilo, ale před začátkem jara to nebyl náš hlavní cíl. Takže my děláme všechno pro to, aby náš fotbal se líbil, aby jsme měli nějaké výsledky. Já si myslím, že ty výsledky máme, ale nemáme je úplně top, proto nejsme úplně první. Takže uděláme pro to maximum, ale nikde není psané, že to máme jasný úkol. Tak samozřejmě, byli bychom rádi, nezříkáváme se té zodpovědnosti, že by to bylo hezké, že město Havířov by si to zasloužil takový hrát třetí ligu, ale zase třeba vzít v potaz, s kterými hráči tady pracují, odkud jsme ty hráče vzali a kdo si ty hráče vychoval, takže to není proti ním, já si těch svých hráčů strašně moc vážím a byla to strašně dlouhá cesta, aby ty hráči něco dokázali a dostali se na tuhle tu laťku a dle mého názoru ty hráči mají teď obrovskou kvalitu, ale jediné minus, které mají, tak prostě nezvládají ty zápasy, ty důležité, kdy potřebujeme ten rozhodující krok a to je ještě takový ten jeden z posledních článků, který je potřeba odstranit, ale jak říkám, neskladáme zbraně, nezvládli jsme Ústí, nezvládli jsme Benešov, ale dokonce je 7 zápasů a ty týmy hrajou i mezi sebou a my hrajeme o dalších 21 bodů, takže uděláme všechno pro to, aby jsme potěšili
jak lidi a město a všechny, ale hlavně, aby jsme potěšili sami sebe, protože já musím znovu i touto cestou hráčům poděkovat. Jsou to kluci, kteří chodí do práce, jsou to fotbaloví amatéři a v mých očích dělají všechno, co můžou dělat pro to, aby uspěli. Ale pořád malinku tomu něco chybí, takže my se poučíme, my si to znovu vyříkáme, poctivě potrénujeme a budeme se snažit poctivou cestou udělat všechno pro to, aby se to třeba podařilo. Ale opakuji, poctivou cestou. Takže buď se to podaří a budeme všichni šťastní, a když se to nepodaří, tak hráčům přesto poděkuji, stejně jako fanouškům a lidem, a budeme ten fotbal hrát dál, protože je to sport, je to zábava a tak je to třeba i brát.